Já jsem to nazval ztraceno v překladu, vypůjčil jsem si to z jednoho staršího filmu, protože si myslím, že to je věc, která se v poslední době tady u nás ukazuje úplně jasně, a mluvil o tom i pan profesor Bárta, že máme třeba technologie, ale nemáme společenské klima pro jejich přijetí. A já jsem si zvolil technologii, která je mi blízká, je to technologie genového inženýrství, ale myslím si, že klidně si tam můžeme dosadit očkování, můžeme si tam dosadit atomovou energetiku a bude to asi platit velmi podobně. Takže pojďme se na to podívat, na to, co já jsem si pro vás připravil. Takže s tou dědičnou informací organismu, který kolem nás žijou, tak ti naši předkové uměli pracovat a je to jedna z největších revolucí, kterou jsme udělali, a to je zemědělství. A vybírali jsme si vždycky z toho, co nám nabízala matka příroda, a ti naši předkové si uměli vybírat velmi sofistikovaně a odvedli úžasnou práci. Takže třeba tady máme šlechtění kukuřice, který vyšla, ta kukuřice na začátku byla taková, ale v podstatě se nedala jíst a dneska je to jedna z plodin, která krmí významnou část tohoto světa, a to ti naši předkové uměli vybrat tohleto. A mexický indiáni do dneška mají pohádky, v kterých tenhle ten proces je vlastně zaklíčovaný, ty jednotlivé etapy šlechtění kukuřice, protože pro ně je to základní plodin a dalí mi bohové. Takže tohle to tady bylo tisíciletí a člověku to přestalo stačit, takže začal do toho šťourat, do té dědičné informace, a došel k závěru, že s tím může hledat co udělat, že tu dědičnou informaci může měnit, a začal ji měnit zhruba, dejme tomu, už v té první polovině 20. století dost brutálním způsobem, a to tak, že vystavil třeba semena plodin, vystavil radiaci a navodil tam bezpočet změn dědičné informace. Řada z nich byla škodlivá, ale z těch semen si vybral teda, a to, co se mu hodilo, a to dál šlechtil. A dneska teda máme tisíce odrůd, kterými se živí celý svět. Je to od rýže až po naše sladovnický ječmeny. Jeden z prvních nebo nejlepších sladovnických ječmenů, diamant, vzniknul tak, že docent Bouma si půjčil od svého kolegy zubaře rentgen, vozářil osivo a pak to vysel. Takže to jsou technologie, které tady jsou dlouhodobě už, ani nám to možná nepřijde. A když do toho přišel člověk, genový inženýr, tak ze začátku taky nebyl kdo ví jak sofistikovaný. Prostě ty zásahy do dědičné informace se dají přirovnat k tomu, že si stoupnete s brokovnicí před stodolu po tmě a vystřelíte a někam se strefíte, protože máte se do čeho strefovat a dědičná informace je obrovská. V každé buňce našeho těla jsou 2 metry dědičné informace, té dvojité šroubovice DNA. A když se podíváte do buněk pšenice, tak tam najdete 11 metrů. Takže do toho se někam strefit nedá moc práce. A tyhle ty náhodné zásahy, přesto, že byly náhodné, tak zase nám dovolily některé věci. A tady máme fotku z Itálie, z Lombardie, tady je obyčejná kukuřice, tady je geneticky modifikovaná kukuřice, která má dědičnou informaci pozměněnou tak, aby odolávala obaleči nebo zavěči kukuřičnímu, to znamená housenkám, který to sežerou. Takže tahle kukuřice, ta je sežraná, tady je o 40 a něco málo procent víc úrody, ale co je pro nás daleko důležitější než ta úroda, což jsou ty prachy, kterými všichni pohrdáme, to je to, že tady je 130x méně fumonizínu. Fumonizíny jsou plísňové jedy, které navozují malformaci lidského plodu. To znamená, že se to dostane do těla těhotné ženy, tak se může narodit těžce postižený dítě. A to tady v geneticky modifikované kukuřici není, zatímco v té klasické to je. Takže dneska žijeme v revoluci. Dneska okolo nás zuří genetická revoluce, o které většina lidí vůbec nemá tušení. Asi obávám se, projevilo se to při loňské Nobelově ceně za chemii, kde to dostali právě dámy, které jako vynalezly tuhletu novou technologii. Říkáme tomu editace genomů. A v podstatě s tou dědičnou informací dneska můžete dělat něco podobného, jako když píšete ve Wordu. To znamená, máte obrovský text a řeknete si, že chcete najít nějaký slovní spojení, a ono vám toho vyhledá.
a to slovní spojení si můžete vymazat a skopírovat a přenést někam jinam. Všechny tyhle ty věci můžete dneska dělat s jedinečnou informací, což do nedávna nešlo, ještě před 8 lety to byla science fiction a dneska to jde. Takže tohle to je věc, která se tady chystá nebo je tady k dispozici a pojďme se podívat, co nám to nabízí. Nabízí nám to třeba bezlepkovou pšenici. Jestli máte někoho z celiaký, tak víte, že to není úplně jednoduchý držet bezlepkovou dietu a tady se nám to nabízí úplně jak houska na krámě a zatím to nikdo nevyužívá, že jo, tuhle tu možnost. A nevyužívá to především teda ten náš kulturní okruh, který bychom nazvali Evropou a můžeme ho stotožnit s Evropskou unií teda. Takže legrace je v tom, že když bychom si vzali tuhletu geneticky modifikovanou kukuřici z toho lombardského pole a tuhletu klasickou kukuřici, která byla hned vedle, tak dáte to molekulárnímu genetikovi a řeknete mu, co tam má hledat, tak on to najde a tyhle ty dvě kukuřice od sebe úplně snadno odliší. Jo, to je kukuřice připravená tou dřevní metodou střelby brokovnicí na stodolu pod tmě. Ti noví genoví inženýři, kteří používají tu editaci genomu, to znamená to přepisování dědičné informace, tak jsou schopni navodit takové změny, že ani ten nejlepší molekulární genetik to nepozná od toho, co stvořila máti příroda. To znamená, to, co měli ti mexičtí indiáni, co jim matka příroda nabízela, tak to jsme dneska schopni úplně věrně imitovat metodama genového inženýrství. Takže jsme v háji, protože to prostě nikdo neodliší. Jo? Dáte to tomu genovému inženýrovi a on prostě řekne, hele, já nevím, jestli to někdo udělal v laboratoři, nebo jestli to udělal teda, to vzniklo náhodou. Takže v této situaci jsme dneska a pojďme se podívat, jak se s tím potýkáme, protože to si myslím, že je ukázka toho přebujení administrativního aparátu, o kterém mluvil pan profesor Bárta. V zemích Evropské unie a řekněme si, že i ve světě se tyhle ty produkty genového inženýrství nějakým způsobem kontrolují, nějakým způsobem evidují a nějakým způsobem regulují. Ten evropský systém je asi jeden úplně z nejhloupějších a kocourkov je přesně ten termín, který na to sedí, protože my to třídíme podle toho, jakým způsobem jsme k tomu došli. Je to jako kdybyste si kupovali boty, ne protože potřebujete 2,40, ale jestli byly ušitý ručně nebo strojně. A když budou ušitý strojně a budou vám malý, tak si je pochválíte. A když budou ušitý ručně a budou vám prostě akorát, tak je vyhodíte, protože takhle jste to nechtěli. Jo. Takže to je jeden problém. Druhý problém je, že teda vlastnosti nás nezajímají a ti zpropadení genoví inženýři neustále vyvíjejí nový a nový metody. Takže jestliže máte v evropské legislativě výčet nějakých technik, u kterých říkáme, tak na to si musíme dávat bacha, to se musí přísně kontrolovat, tak najednou tady máte techniky, které jsou nový a ty na tom seznamu ani být nemůžou, protože ještě třeba před rokem je nikdo neznal. A teď ten evropský úředník má rozhodnout o tom, jestli to na ten seznam patří nebo nepatří. A tomu evropskému úředníkovi to netrvá 14 dnů, nebo to, ale tomu to může trvat 14 let klidně, než se rozmyslí, jo? Než se rozhodne. Takže mysleli jsme si, že tahle ta situace je tak absurdní, že už absurdnější být nemůže. A byli jsme překvapení, teda musím říct, že v létě roku 2018 vyšel verdikt Evropského soudního dvora, který řekl, že zatímco, když to vozáříte, tak je to úplně v pořádku a můžete to rovnou vysejt a nemusíte nic testovat a je to OK. Tak ve chvíli, kdy to samý provede genový inženýr tou editací genomu, tak je to teda technologie, která je jako hodná velmi důležitého jako nějakého důkladného kontrolování a musí teda na ní být bruselský štempel, který může dostat za 20 let. Jo. Takže tohle je situace, kterou já osobně teda můžu říct, že těžko chápu, těžko přijímám a není jako úplně jednoduchá. Tady to máme ve schématech, jo? Takže dobře, tohle to je to klasický genový inženýrství. Máme tady buňku, já nejsem žádný grafik, takže to zelený je buňka.
to bílý je její jádro a tyhle ty dva šroubky tady, to je dědičná informace. A tady máme nějakou připravenou dědičnou informaci, kterou jsme tam střelbou pod mě na stodolu nastřelili a povedla se nám, no tak to Evropská unie kontroluje a s tím asi nikdo ani z těch lidí, kteří se v tom pohybují, nemá žádný problém. Když ale to strčíte pod radiační nějaký zdroj a nasekáte tam miliony a miliony neznámých změn, tak to nikdo nekontroluje a má to zelenou, což už já třeba jako chápu dost těžko, protože tam můžou klidně vzniknout bílkoviny, které vyvolávají alergie. Ve chvíli, kdy genový inženýr těma novýma technikama veme dědičnou informaci a vnese ji na přesně vybrané místo a může si to zkontrolovat, kam přišla a co tam udělala, tak to taky není hodný jako pardonu a taky je to teda velmi ostře sledovaný. A jak už jsem říkal, ve chvíli, kdy udělá zásah, který by vzniknul tou radiací, ale prostě on to udělá naprosto přesně a ví, co se tam odehrálo, na rozdíl od těch zářičů, tak je to taky, vlastně má to červenou dneska, protože ty zákony, ty normy jsou tak složitý a tak komplikovaný, že vyhovět jim je velmi těžký. A my vlastně tímhletím způsobem si uzavíráme cestu k technologiím, které by mohly řešit naše problémy a že těch problémů třeba i na těch polích nemáme málo v současné době. Dneska už Evropa není potravinově soběstačná, musíme dovážet krmiva pro hospodářský zvířata a pokud je nebudeme dovážet, tak třeba produkce drůbeže, vejce a maso, tak klesne až o 60%, protože to prostě neukrmíme tady z těch našich zdrojů. A to jsme si prostě uzavřeli. Takže já si teďka tady dovolím odcitovat Jareda Diamonda, protože na tu situaci naši současnou ten jeho citát skvěle sedí. A Jared Diamond říká, že každá společnost se jednou za čas poblázní. Váží si věcí bezcenných a zavrhuje věci cenné. V dnešním propojeném světě je nemyslitelné, aby někdo zašel v tomto poblázení tak daleko, že by zavrhl důležitou technologii. Společnost, která se o takové technologie načas odvrátí, má stále její přínos před očima, u sousedů a má možnost si ji opět osvojit. Pokud to neudělá, pak svým sousedům podlehne. Řekněme si, že Britové po vystoupení z Evropské unie, tak 29. září 2021 byl uzavřen výsledek expertních analýz a byl uzavřen výsledek diskuze s veřejností, kde přišlo asi 2600 připomínek od veřejnosti k tomu a ty byly všechny vypořádány. A Spojené království ustoupí od dostávající evropské regulace editace genomu, to znamená toho přesného genového inženýrství. Jo, tak Britové už poznali, podívali se k sousedům a korigujou, kdy se toho dočkáme u nás i v České republice, já nevím. Takže čeho se bát a čeho ne? My se můžeme bát přínosu, co přijde s tou novou technologií. Jako to je v celku odůvodněný a za chvilku si ukážeme, jak se s tím potýkáme. Ale je dobrý se taky zamyslet, co nás čeká, pokud tu novou technologii, a to nemusí být jenom genový inženýrství, říkám, týká se to dalších atomové energetiky a dalších oborů, nanotechnologií a dalších, tak co se stane, když je odmítneme, když se k ním přibouchneme dvířka. A nedůvěra a odpor k novým technologiím, tak jsou jasně patrný, i když ty nové technologie se na nás valejí a my jsme na nich existenčně závislí. Někde to přijmeme velmi snadno, že jo? Tak teď nedávno se v České republice likvidovala poslední telefonní budka, protože všichni nosí v kapse nebo v tašce ty přístroje, že jo, kterýma se dovolají odkudkoliv kamkoliv. Takže ono to není úplně paradoxní, že to odmítáme, protože já si dovolím, dávám tu otázku studentům, a protože už mě znají, tak říkají, že jo, že by tu technologii povolili, ale povolili byste v České republice technologii, která ročně připraví o život víc jak 400 lidí? Jestli si myslíte, že ne, tak musíte zakázat silniční dopravu, protože v loňském roce zahynulo na našich silnicích 460 lidí.
Došlo k 95 tisícům dopravních nehod, 1800 těžce zraněných, 21 tisíc lehce a škody vyčíslené na 73 miliard. A všichni, jak jsme tady, tak jsme nějakým způsobem se sem dopravili a mnozí silniční dopravou. Já jsem přijel vlakem. Jo. Takže všichni to podstupujeme. Dnes a denně riskujeme, že budeme jeden z těch 460, a to loni byl covidový rok, takže to bylo nízký, může to být přes 600 klidně. A na druhé straně máme přínos, to je to, že nás to dopraví tam, kam potřebujeme. A tohleto smrtelné riziko podstoupíme a nevadí nám to. Takže my poměřujeme přínosy a rizika a prostě ve chvíli, kdy nevidíme přínosy, tak ty rizika můžou být jenom hypotetický a my se jich zbavíme tím, že řekneme, tohle bych zakázal, to bych nepovolil. Jo? A v té chvíli to máme vyřešené, tohleto naše dilema. Takže co s tím? A tady si myslím, že my vědci musíme udělat kromě toho, že objevujeme nové věci, objevujeme nové závislosti, souvislosti, tak je naším úkolem komunikovat s veřejností. Takzvaná komunikace vědy. To není jednoduchý, protože ta věda má svůj jazyk. Ten jazyk může být ve formě chemických rovnic, matematických vzorců a já nevím čeho všeho dalšího. A tohle musí být přeloženo do jazyka, kterým mluví lidé, kteří se v té vědě, v té vědní disciplíně nepohybují. A to vůbec není jednoduchý. Takže komunikace vědy. Komunikace vědy samozřejmě jsou tam významní vědci v této přenosu informací, hrajou tam svoje roli sdělovací prostředky a je tam ta veřejnost. To znamená, tady dochází k tomu, že vědci samozřejmě komunikují se sdělovacími prostředky a novináři zase se ptají vědců. Novináři komunikují s veřejností a dostávají vodní zpětnou vazbu, to znamená, to jsou ty kliky na ty internetové stránky nebo počet prodaných výtisků novin. A vědci přímo se obracejí teda k veřejnosti nějakými způsoby, tiskovými zprávami, dokumentárními filmy, přednáškami pro veřejnost, například tady dneska v Táboře. A možná dostávají nějakou zpětnou vazbu, když vám lidi odejdou a řeknou, že je to nezajímá. Že jo? Takže oficiálně má ta komunikace vědy několik cílů, je jich pět, dal to dohromady profesor Burns už před notnou dobou. A ten první je přitažení zájmu k tomu danému objevu, k tomu danému vědci, k tomu danému ústavu, univerzitě. Takže je to jakási sebepropagace těch týmů na úrovni tým úplně nejnižší. Pak je to zábava, puste si v sobotu večer, máte zázraky přírody, že jo, a bavíte se vědou, nebo si pustíte nějaký dokumentární film. Pak je tam vzbuzení zájmu o vědu jako takovou, jak to v té vědě funguje, jak ona pracuje, co to je publikace, jak se k ní přijde, jak se všechno ověřuje, proč může někdo dostat Nobelovu cenu a druhý ne. Pak je to formování názorů a preferencí a jednání veřejnosti. To už je velmi významný, protože ta věda může dostat do veřejnosti informace a když ta veřejnost s těma informacema bude správně pracovat, tak se bude nějak rozhodovat a nebude se rozhodovat na základě pocitů, dojmů, ale bude se rozhodovat na základě vědeckého poznání. A pak je to dokonce pochopení světa kolem a viděli jste, že ta třeba i archeologie nám nabízí možnost pochopit svět kolem nás. A já se obávám, že se nám daří zatím ta sebepropagace, daří se nám ta zábava a kde nám to vázne, kde je to ztraceno v tom překladu, to je formování názorů, preferencí a jednání té veřejnosti. Když si otevřete diskuzi pod jakýmkoliv článkem o očkování proti covidu, tak to tam máte jako v plný nahotě, že jo? A i to pochopení světa kolem. Nejsem si jistý, že ty myšlenky, které tady přednášel profesor Bárta přede mnou, že je tato společnost schopná nebo akceptovat v takové míře, aby podle toho měnila své jednání. Takže můžeme se na to, to řeknu, vykašlat. Jako můžeme říct, prostě tak to je, nedá se s tím nic dělat, můžeme to prostě ignorovat.
Ale Voltaire říkal, že lhostejnost je sladká, její následky hořké. Takže abychom se nedostali k těm hořkým následkům, tak s tím asi budeme muset něco dělat. Proč lidi vědě nevěří? No, oni ani vědci vědě kolikrát nevěří a mají k tomu dobrý důvod. Jo? Když v roce 2011 Tim Arrington prověřil 5 klíčových studií o rakovině, tak zjistil, že plně se mu potvrdili jenom 2, 2 se potvrdili jenom z části a 1 vůbec nevyšla. To znamená, ta byla úplně špatná. Ve společenských vědách nedávno se udělala analýza 11 studií, které byly publikované v těch nejlepších vědeckých časopisech, jako je Nature a Science. A podařilo se zopakovat se stejným výsledkem 13. Předchozí inventura dopadla, že vlastně ty výsledky toho výzkumu se daly potvrdit jenom v 39%, ani ne v polovině. Většina těch věcí, které jsou publikované, tak prostě nejsou pravda. A to neznamená, že jsou to podvody, i když velký podvody se dějou. Haruko Obokatová třeba si vymyslela úplně nový typ buněk, který sliboval zázračnou léčbu a 14 dnů to vypadalo, že dostane Nobelovu cenu, než to prasklo, že si ty buňky úplně vymyslela. Jo? Takže i takovýhle věci se dějou. Takže tahle ta přehnaná tvrzení rozhodně nejsou jediným důvodem nedůvěry veřejnosti. Říká se, že máme přetlak informací, že prostě těch informací ve vědě je moc a je to pravda. Ale na druhé straně ta veřejnost je vystavená ještě většímu přetlaku dezinformací. Jo? Takže Stephen Curry z Imperial College v Londýně, tak ten je přesvědčený, že se s těma dezinformacema můžeme poprat. A říká, že dezinformace lze řešit vědeckými důkazy, který okořeníme nadšením pro vědu, barvitými příběhy o tom, jak věda pomůže společnosti. Obávám se, že tohleto asi není úplně pravda, ne, že by to nebylo dobře, když tohleto děláme, když ukážeme to nadšení a dáme lidem, ukážeme jim příběhy, k čemu je to dobrý. Jo. Ale ukazuje se, že, a to ukázal Dan Kahan z Yaleovy univerzity, že ti lidé, kteří ty dezinformace vzali za vlastní, tak vlastně cítějí loajalitu k té komunitě, která ty dezinformace sdílí. Prostě mě napadá příklad, nedávno jsem četl o jedné dámě, která je odpůrkyní očkování a její manžel se nechal očkovat proti covidu a ona řekla, že to je pro ní horší, než kdyby jí byl nevěrný. Jo? A tady je vidět ta loajalita. Prostě ty lidi se jako nechtějí ztratit ty vazby, které mají s těma svýma souvěrcema, že jo, nechtějí si tam tohleto narušit. A to je jeden ze silných motivů, proč se toho drží. Individuální víra, ono to není jenom na té skupinové vazbě, ale je to na té individuální úrovni. I člověk, který nežije v takovéhle komunitě, a dneska je to těžký, protože přes sociální sítě je propojený často, tak Daniel Kahneman, což je laureát Nobelovy ceny za ekonomii, říká, že z dostupných informací si vytváříme ten nejlepší možný příběh. A když se nám to poskládá do tohoto příběhu, tak tomu prostě uvěříme. To je, říká se, že existuje 7 základních příběhů. Jeden je, jak se z chudáka stal boháč, další, jak se přivedla na onen svět nějaká nestvůra, cesta a tak dále. Je tam i prozření v těch základních příbězích. To znamená, jestliže ten člověk dojde k závěru, že když přijme tu dezinformaci, tak je to pro něj svým způsobem prozření. On najednou nahlédl do tajů tohoto světa. Tak to tam má prostě zakódovaný a je velmi obtížný ho přesvědčit o pravém opaku. Důležité je, abychom neskrývali nejistoty a rizika, což není jednoduchý, jo? Ale říká to Daniel Noyes z té Evropské molekulárně biologické laboratoře v Heidelbergu, říká, věda je obtížná, postupuje pomalu a je plná neúspěchů a slepých uliček. Zároveň je úžasná. Právě veřejnost ty neúspěchy a slepý uličky nechápe jako nedílnou součást toho vědeckého poznání. My neustále jenom opravujeme omyly. Jo, ve vědě. Ale berou to jako selhání vědy, ale ta věda takhle pracuje. A to je důležité, aby ta veřejnost pochopila. A
Americká asociace pro pokroky ve vědě, která vydává třeba ten prestižní časopis Science, tak ta to přímo jako formulovala, říká, že v konečném důsledku je dobře informovat o nejistotách té vědy, i když to může vzbudit dojem, že vědci čelí větším pochybnostem, než je tomu ve skutečnosti. Ti vědci z toho nejsou zaskočený, že to každému vychází jináč a že se nemůžou shodnout. Jo? Z toho je zaskočená ta veřejnost. Takže další věc je ta, že my často žijeme v té příslovečné věži ze slonoviny a vůbec netušíme, co se děje v té společnosti kolem nás. Čím žije ta společnost, čeho se obává, proč se toho obává. Takže máme to, jak jsem to tady namaloval v tom prvním schématu, že my třeba do té veřejnosti ty informace se snažíme prát pod tlakem, ale vůbec neposloucháme, co na to ta veřejnost odpovídá, protože řada vědců vám řekne, že se s lajkama bavit nebude, že se bude bavit jenom s odborníkama z jejich branče. Takže naléhavý je, aby byla oboustranná komunikace, aby jsme věděli, čeho se lidi bojí, proč se toho bojí a mohli jsme s tím teda něco nějakým způsobem dělat. A zůstává teda hlavní ten obsah té komunikace. My se v současné době strašně moc soustředíme na to, jestli to máme dát na Facebook nebo na Twitter nebo kam to přijde. Samozřejmě sociální sítě tady jsou, budou a není na tom nic špatného, když vědec teda komunikuje přes sociální sítě. Ale jak říká Philip Hunter, což je přední vědecký novinář, stále platí, že zpráva je důležitější než médium, které ji přináší. Takže moje vize do tohohle toho příštího desetiletí nejenom pro Českou republiku, protože si myslím, že tohle to je problém, který jako sužuje celou řadu zemí, sužuje Evropskou unii, ale myslím si, že covidová krize v České republice ukázala, že pro nás je to kardinální problém. Je, že tu komunikaci vědy musíme posunout na mnohem vyšší úroveň, než jak to teďka děláme. Že to nemůže být jenom ta sebepropagace a zábava, ale že to musí být působení na veřejnost tak, aby veřejnost dostávala vědecké informace, byla je schopná akceptovat a byla schopná na jejich základě přijímat nějaké rozhodnutí, měnit svoje chování. Takže musí do toho vstoupit věda o komunikaci. A řekněme si, že tohle to je u nás naprostá popelka a když se podíváte po studijních programech českých univerzit, tak zatímco ve Skandinávii, v Beneluxu, v Velké Británii, na těch předních univerzitách se tohle to učí jako samostatný program, aby měli lidi, kteří umějí komunikovat vědu s veřejností, tak u nás to najdete maximálně jako volitelný předmět na některých fakultách. Děkuju vám za pozornost.